Zrovna když jsi myslel, že ti dáme pokoj. Dread Zone Sound System v krosu. Ne, není to oblož. Greg Dread, Errol 16 a MC Spee ve tvém městě a tvým klubu. K tomu Mikim, Jam Music Lightas a Junglist Call Crew. Na dubstage Operation Sound System z UK, Substandard Sound, Dread K a Don the Daddy. 5. října, Dread Zone Sound System v krosu. Do 9 za 80, potom za 140. www.crossclub.cz